Strana 19, cvičení 1, přečteme si zadání do tabulky, doplňte počty kostek v daném směru. Dívám se na úlohu A a vidím zde nějakou stavbu. No, bylo by asi nejlepší, kdybyste si tu stavbu opravdu z kostek postavili, abyste se na ní mohli v reálně, reálně podívat ze předu. No a pokud nemáte ty kostky po ruce, tak to zkusíme tady z toho nákresu tady je tabulka, velká písmena, která nám značí jednotlivé řady. Takže díváme se do řady A a nevidíme tam nic, zapisujeme nulu. B to samé, C jedna kostka, D zase žádná. Jdu o řadu níž, E 0, F 1, G také, H nic. I, J, K, L po jedné kostce pokud se na to dívám tady ze předu. Stále nesmíme měnit směr, ze kterého se na to díváme. No a teď M, N, O, P, ale pozor, tady je nějaká díra. Takže já to vemu tady od P. 1, 2, 3, 4. O, ve předu jedna, teďka tady dvě chybí a potom tady jedna kouká, takže dvě. N to samé. No a M, 1, 2, 3 a tohle to tady nemůže lítat ve vzduchu. Takže pod ní musí být stejně tak, jako tady v té řadě P, taky jedna, takže čtyři. Tak, teďka úloha B. Uhum. Postavte si tu stavbu, podívejte se na ní z vrchu, čili nyní nesledujeme tyto řady, ale tyto sloupce. Takže ve sloupci A1, 2, a podobně jako tady u toho jíčka nebo pod tím jíčkem, tam něco musí být, protože jinak by to poletovalo ve vzduchu. Na něčem to musí stát. Takže 3. B. 1. 1, 2. Pod tím 1. 3. C. 1, 2. Tady to je jasně vidět. 2. A teďka E, F, G, H ve sloupcích po jedné. I, J, K je prázdné, L. Takže I, J, k je prázdné L. Podíváme se na správné řešení. Mhm, máme to dobře. A podíváme se na úlohu C a D. A víte, jak to uděláme? Pokud máte kostky, tak si je postavte, ty stavby. Vemte si kus papíru, udělejte si tam tabulku a do té tabulky zaznamenejte, kolik kostek je v řadách ve směru, tedy zprava, ten pohled, boční pohled zprava a tady boční pohled zleva. No a chvíli si, na chvíli si vypněte video, až to budete mít všechno hotové, tak si ho opět zapněte a já vám ukážu správné řešení. Tak, vypněte video a začněte pracovat. Pokud jste nyní zapnuli video, máte vyplněnou tabulku C, úlohy C a i úlohy D, tak vám ukazuji správné řešení. Zkontrolujte si to. Máte to dobře? No v tom případě vám gratuluji, protože zvládáte základní dovednosti prostorové geometrie.